Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek. Vítejte na speciálním streamu, který je sice v pátek, ale o něco dříve, protože, jak jsem psal před chvílí, tak já bych si chtěl jít v 6 večer někam podívat, konkrétně do vinotéky u Lachtana, kde má být nějaká básnická chvilka, tak jenom tak pro zajímavost. Už tady vítám svého největšího fanouška, kterým je Lukáš Hudeček. Ahoj. A jo, ale mám to chvíli taky, ale aby nám to psalo. Jo, už to píše. Takže takhle. No a tenhle ten Lukáš Hudeček občas říká, abych něco zahrál na ty klávesy, co mám za sebou. Z tohoto důvodu je tento stream, jak vidíte z popisu, zaměřený právě na moji hudební tvorbu, takže vám o tom budu povídat a právě si dáme nějaké ty ukázky, kdy teda něco zahraju a tím si to trošku zpestříme. Jinak odkaz na web o mojí hudbě by měl být v popisku, ale jestli bude fungovat, to nevím, ale já vám to radši řeknu. Je to, že jo, https://rahemusic5.webnode.cz. Jsou stránky o mojí hudbě a dá se tam právě dostat i na SoundCloud a MixCloud, kde si můžete moji hudbu poslechnout. No, ale abychom se k tomu nějak dostali trošku jako na úvod, bych chtěl předeslat několik zajímavostí ohledně toho, co tady máme za přístroje a jak jsem se k tomu dostal. Tím pádem se si řekneme něco, co se na tom webu, jehož adresu jsem teďko říkal, když tak se to dá najít na Google jako hudba Robina Hronka. Mělo by to tam vyběhnout. A začneme tím, že já jsem předčasně narozený a taky jsem měl chromý ruce a byla to a hra na piano byla forma vlastně rehabilitace. No a velice mě oslovil způsob, jakým skládá hudbu konkrétně Jean-Michel Jarre
a Van Gijs a Mike Oldfield a asi tak v roce 1988 nebo 1989, možná trošku dřív, jsem začal skládat vlastní hudbu, která byla tímhlekým inspirovaná a vypadá to podle toho. No a my si dáme za chvíli nějakou ukázku na první opravdu pořádný nástroj, který jsem měl, protože o nástroji, který se jmenoval Casio MT-68, nemůžu mluvit jako o seriózním keyboardu, že jo? Protože jednak to má menší klávesy než normální piano a jednak to bylo spíš tak trošku víceméně dětský keyboard. Takže to, na co budu hrát, ukázky svojí tvorby, je Yamaha PSR36, což je právě keyboard na způsob toho Casio MT68, ale líp udělaný je to. Ovšem, nemůžeme to brát moc vážně, protože já jsem si to připravil jenom tak trošku, abych to předvedl jen tak pro zajímavost, protože pořádná hudební tvorba je možná až díky počítači, ale k tomu se dostaneme. Do toho hraní, tak se podívám, co tady ten Lukáš píše. Jo, teďko zahraju, takže jo. Jdu na to. No takhle. Co se nepíše. Moment. Tak. Takže já doufám, že to bude vidět nějak. Já to tady moc nevidím, ale no, uvidíme. Jo, ale tady je tma jako v pytli teď, no. Thank you.
tak já to schválně zkracuju, protože je to jenom na ukázku a pro zajímavost, nehledě k tomu, že jak jsem to dlouho nepoužíval, tak kromě chyb, které jsou způsobeny tím, že jsem si to neměl čas pořádně nacvičit, tak taky máme trošku technické problémy, které jsou způsobeny tím, že jsem to dlouho nepoužíval, a taky tím, že zvuková karta tohoto počítače není úplně nejlepší, protože, jak jsem říkal minule, je to udělaný tak, že výstup z mixážního pultu vede na modrou zířku na zvukové kartě počítače, což je linkový vstup, nebo anglicky line in, pro nahrávání zvuku, ale jelikož ten počítač má zvukovou kartu, která je součástí základní desky, tak to za moc nestojí, že jo? Takže to by byl ten Prague Kit a zahrál jsem to ve zkrácené podobě trošku z toho důvodu, že jsem se svojí hudbou vystupoval v televizi, to byl pořad Sirius a to byl takovej pořad, kde mladý lidi předvádějí, co umějí, na co mají talent a takové věci. A právě to bylo v roce 1990, myslím. A v té době právě jsem to zahrál v té televizi a byl to takovej můj hit. Yamaha PSR36 je nástroj, který je dobrý hlavně na to napodobování stylu hudby Jeana Michela Jarreho z toho důvodu, že se na tom dá udělat zvuk, který je velice podobný tomu, co Jean-Michel Jarre používá zejména na svém nejslavnějším albu, který se jmenuje Oxygen a v současné době to má tři částky nebo tři díly, prostě jsou toho tři desky celkem. A je to takovej zvuk, který on dělá na nějakých varhanách Enement, tak jak se to jmenuje ty varhany. A já jsem zjistil, že ta Yamaha PSR36 umí tenhle ten zvuk udělat. Není to samozřejmě ono, ale jako dá se to používat. A právě vám k tomu něco řeknu a podíváme se na to, jakmile se podívám, co tady ten píše. Jinaký děkuju, ale říkám, že to nebylo nejlepší. Ještě v tom budeme pokračovat. Takže já tady napíšu. Díky MOC. Tak, no, je to tam? Jo, dobrý, no. Tohle to je věc, kterou jsem si já nepřipravoval, ale abychom si ten zvuk předvedli, tak to zkusíme. Já jenom napřed musím trošku...
Thank you.
prostě takhle. No, bohužel, tohle to byla právě ukázka Oxygenu jedničky, akorát, že bohužel je problém ten, že ten počítač má přepolovaný stereo, nevím, čím to je, takže to bohužel nezní úplně tak, jak by mělo. Ale prostě díky tomuhle tomu můžu dobře napodobovat toho žerého, protože tenhle ten zvuk je právě hodně podobný tomu, co on používá třeba na tom Oxygenu, že jo? Jinak... Já toho hodlám zahrát ještě víc z toho, co jsem skládal hlavně tady na tu Yamahu. To, co je pod tím, je syntetizátor Kawai K1/2, který má trošku lepší zvuky a hlavně jiný, protože ta Yamaha je vlastně samohrajka. To jsou prostě takový ty nástroje, že tam je automatický doprovod a používá se to tak, jenom měnějí akordy pomocí tónu, anebo to může být jednotónový, že jo, to je to, co nejvíc používám. Ale problém je, že tenhle ten nástroj má pevně daný svoje schopnosti. Znamená to, že se může používat jenom to, co je tam za zvuky a jenom to, co je tam za ty doprovody a takové věci. Ten syntetizátor tady to dole je lepší v tom, že některé věci si člověk může udělat sám, ale je už problematičtější s tím živě vystupovat, protože se musí rozebrat celý tenhle ten stojan, který vzniknul tak, že to táta vymyslel a pak to dal vyrobit v nějaký firmě, která se zaměřovala na výrobu regálů a různých poliček na věci a takových věcí, že jo? No a takhle to vzniklo. Jinak ta Yamaha s tou je živě vystupovat celkem jednoduchý, protože pokud není připojená k mixážnímu pultu, ať už teda linkovým výstupem, anebo výstupem sluchátkovým, jako to máme udělaný tady, tak se nemusí brát ani napáječ, protože se dají do toho dát baterie, a dá se s tím hrát třeba někde venku a tak. Když byly první svobodné volby, tak jsem to dělal. Svoji hudbu jsem nehrál, hrál jsem na to jiné věci, ale to si když tak dáme někdy jindy, když máme tu možnost, aspoň
Aspoň toho bude víc co dělat. No. Ten Kawhi už je na živý vystupování složitější, protože nemá vlastní reproduktory, potřebuje zesilovač. Nebo rovnou mixážní pult a baterie se do toho dát nedají. A i když je velký zázrak, že to přežilo dobu, kdy jsem to nepoužíval, tak mě to udělalo velikou radost, že to funguje, protože veškerý data, čímž mám na mysli, že jo, všechny zvuky, který to dělá a tak dále, drží v paměti baterie, která když se vybije, tak to zapomene úplně všechno, co tam bylo. A muselo by se to natáhnout z této krabičky tady nahoře, tomu se říká MIDI sequencer, který je propojený právě s tím kavajem, s tím syntetizátorem, a na tom Mixcloudu se mi díky tomu podařilo napodobit hudební styl Mikea Oldfielda, když jsem udělal věc, která se jmenuje Dující větry, neboli anglicky Blustering Winds. To si když tak najdete na internetu, protože to bychom asi dohromady nedali. No a tím pádem se pak dostáváme teda k tomu skládání hudby na počítači, což si nějak taky zkusíme pustit. Problém ale je, že pojem koncert se pak musí brát nějak jinak. Takže si dáme ještě něco tady. Se mi zdá, že něco tady nefunguje pořádně, by mělo. Jo, tohle chci. Thank you.
Blbě stereo, ale stream bere zvuk mikrofonem, takže je to jedno. No. Jinak. Stereo. No jinak. Ten kavaj si přezvádět nebudeme, protože to umí spoustu zvuků a necháme to na jindy. Takže tohle to zatím můžeme vypnout a uklidit. Tak. Já to tady přikryju a pokud je o to, jak jsem tu hudbu dělal v těch, já nevím, 13, 14, 15 a tak dále, tak jako po zvukové stránce bylo tohle celkem dostačující, jenomže dneska už 47 letech to už jaksi zní příliš amatérsky na to, aby se s tím dalo něco dělat, ale tyhle ty přístroje si nechávám prostě, kdybych z toho chtěl něco použít nebo tak, to se dá. Takhle to mám zakrytý, aby se na to neprášilo. Ono se na to práší stejně, protože dlouho trvalo, než jsem to očistil aspoň do nějaký podoby, aby to nějak vypadalo, že jo, taky. No a na tom počítači já to vemu z toho SoundCloudu.
Tohle. Jo, já jsem... Tak. Já půjdu na sebe. Jinak je to soundcloud.com. Divím se, že se mi podařilo se tam přihlásit, protože já to mám udělaný tak, že jsem si na ten SoundCloud registroval Facebookem a poslední dobou je tam nějaký problém u toho Facebooku, že abych se přihlásil na novém zařízení nebo v jiném prohlížeči, než ve kterým to mám, tak je potřeba, abych si změnil heslo. Takže nové věci se nedají takhle jednoduše udělat. No a teďko si můžeme pustit něco, co dokážu udělat na tom počítači s tím, že tohle to asi všichni poznáme. Tak dále, že jo. Jistě jste poznali, že je to popcorn a to bych se asi nenaučil hrát naživo tamhle na ty mašiny, protože je to dost náročný a já nejsem virtuos na to. Já jsem spíš skladatel. No a jako na tom SoundCloudu právě mám věci,
který vznikly tak, že nějaký člověk jako se vyjadřoval k mojí hudbě tak, že se mu to jako líbí, ale že pokud s tím chci něco udělat, tak je lepší to dělat nějakým jiným způsobem. A to je právě na tom počítači, kde třeba tady ten popcorn udělaný v programu Renoise, což je takový program, který je něco jako screen tracker pro Windowsy. Screen tracker byl pro DOS. A funguje to tak, že tam máte takový jako tabuličky, do kterých se vyplňují jako údaje, jako písmenka, to jsou noty. A používají se tam samply nebo virtuální nástroje. V 90. letech nebo koncem 80. let se takhle dělala počítačová hudba třeba ke hrám, konkrétně na počítačích Amiga 500 nebo Atari ST, v takovým nějakým programu, který používal takové tabuličky, kde sloupec byla stopa, že jo? A tenkrát se tomu říkalo hudební moduly a mělo to příponu mod nebo S3M, případně DSM. No a ten Renoise má RNS nebo XRNS. Akorát, že teda je to lepší o to, že místo pouhých samplů se dají používat i takzvaný VST nebo VSTi nástroje, což jsou vlastně programy, které simulují nějaký kláves takovejhle. Že místo toho, abyste měli takovouhle krabici, jako já mám tady za sebou, tak je v okno a tam je vlastně obrázek nějakého toho nástroje, který má normálně aktivní ovládací prvky a tak. Ale je to jako program nebo virtuální nástroj. No. A právě tady jsou nějaké věci, že tu skladbu, kterou jsem hrál na tu Yamahu, si můžeme teďko pustit v provedení jednoho člověka, který se jmenuje, má přezdívku Pedro Jo. A ten to udělal takhle. Jo, ale nějak to nehraje. Thank you.
a tak dále, že jo. No, ale já, než toho necháme, tak abychom se podívali právě na to, jaký výhody má ten počítač na skládání hudby, tak si pustíme ještě jednu věc. A než se tak stane, tak právě tady je výhoda v tom, že člověk není vůbec ničím omezený, pouze výkonem počítače. A právě díky těm samplům a nebo kombinaci samplů a těch VSTi nástrojů se dá udělat třeba něco takového. Asi nějak takhle. Je toho samozřejmě víc, co bychom si mohli pustit, ale já myslím, že to takhle stačí a že na tom počítači už to má skoro profesionální úroveň, takže by se s tím dali i vydělat nějaký peníze, ale jako rozhodně pokud to chci dělat pořádně tu muziku, tak na počítači,
to hraní živý, to je spíš jenom tak pro legraci nebo pro zábavu, že já to tadyhle vyhodím, ten SoundCloud. No a jelikož jsem říkal, že se budu chtít někam jít podívat na začátku, tak no, ještě je čas, ale myslím, že pozvolna by to mohlo stačit. Bude tady u mě záznam, který možná vyjde i na příslušných místech tady na Facebooku, jako je například stránka Český fanklub hudby Robina Hronka, anebo jeho mezinárodní verze Robin Hronek's Music Fan Club, která je v angličtině, tak to možná někdy časem dám tam. Hudba Robina Hronka má taky YouTube kanál, tam jsou taky nějaký jakoby videoklipy, jakoby, to říkám proto, že je to vlastně jenom nějaká prezentace fotek s tématikou mojí hudby, nebo prostě nějaký zajímavý obrázky s mojí hudbou, jenom jakoby. No, na mém osobním YouTube kanále je to taky, tam jsou ty videa v angličtině, ale to bylo v době, kdy já jsem ještě nevěděl, že můžu mít více kanálů. Tak jenom, abyste to věděli. Takže než skončíme, tak ještě bychom mohli v rychlosti probrat historii prezentace mojí hudby. Já, když jsem si pořídil internet, tenkrát ještě vytáčený, tak jsem si udělal web, kde jsem to měl. Tenkrát to bylo nějak volný.cz/robinks/hudba nebo něco takového. A potom bylo právě to RH Music, psáno Rahemusic. To bylo potom na free hostingu nějak FBI.cz nebo něco takového. Tam jsem měl i jiné věci. Tenkrát jsem ty stránky dělal ne ve Wordu, ale ve Frontpage 2000. No, v tom potom byly stránky, které právě už byly udělané tak, že jsem chtěl svoji hudbu prodávat na CDčkách, jedno za 50 korun. A jelikož jsem chtěl, aby to bylo už nějakým způsobem profesionálně se chovající, tak jsem to měl na adrese www.rhmusic.org. Jsem si platil doménu, na který jsem to měl. No a jelikož se mi zdálo být potom nedávno, asi je to tak 2 roky zpátky, že je to drahý, tak jsem to udělal na tom webnodu, psáno webnode, kde je to tečko jako to rahemusic5.webnode.cz, kde teda chybí možnost mít e-mail jako někdo@rahemusic.org, že jo, to už nejde. Na té doméně to šlo udělat, to tam bylo, což mělo sloužit k tomu, aby lidi, kteří mě pomáhají jako
to propagovat a zřizovat mě vystoupení a natáčení a prostě to, co se dělá okolo slavných hudebníků, že jo, tak by měli prostě adresu zavináč.rhmusic.org, jakože to je od toho, tak to už nejde, ale to je prostě takhle jsem to měl udělaný, ale teďko je to moderně vypadající. No a jinak ty, taky je to, taky jsem na Bandzone, psáno Bandzone. A to je taková sociální síť pro začínající hudebníky, jakoby nějak. No a takhle nějak to prostě vypadá. No a bohužel jsem neměl čas, dělal jsem spoustu jiný věci, mezi tím byla, že jo, máma nemocná taky a tak. Prostě bylo by dobrý se tomu nějak věnovat, já zprovozním ještě možnost skládat tu hudbu na tom počítači, když se toho trošku bojím, protože ten člověk, který mi s tím pomohl a poskytnul mě i veškerý software, je trošku nezodpovědný, co se týká internetové bezpečnosti v podobě používání nějakého antiviru. Takže tam může být nějaký svinstvo. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. No. Povídat by se o tom bylo ještě dlouho, ale já myslím, že toho můžeme nechat. Těm, kteří se přišli podívat živě, děkuji za pozorné sledování a předem děkuji všem těm, kdo se přijde podívat na záznam. To by bylo všechno. Děkuji vám a někdy příště se naslednou bude těšit váš Robin Hronek. Ahoj.